A počkej to natáč. To natáč. Doufám, že jsi to nevypla, nech to ne. No, to nenatáčí. Ono to nenatáčí. Jo, tak to. Jak to? Fantastic go. Tak jo. Číslo 1. Tady jsou naše nechutný večeře. Chudák. No už. Už jsem taky. Dobře. Takže jdeme tady U stromu. obhlídnout nějaký puky cizí. Ano, cizí. Úplně. Jo, úplně. Ale nevím, kde to jsme. Já jsem super balič. Já jsem super balič. I ty můžeš být super baličem. Balič. Když já to nebudu. Ty za ně vem jakže. Ne, radši jo. Nestojím za to. Když to dám vysoko, tak je to na mě. Až dám nízko, tak je to na Tak nemáš být tak vysoká. Až dám tady, tak je to... Kdyby jsi mi koupila podpatky. Ale ke mně domů vem si žabky. Jo. Když jsi nějaký mělo. Hej, tam to zase jde. Je tady tráva. Jdu kam jde. Já nevím, pokud se lezem. Přibyl jeden člověk. Jmenuje se Kačka. A je tady s námi. A tahle. Hey, boy, say my body To left řidič. me and my A já. girl say, hey, boy, say my girl all night. A já. Tam byly luxusnější záchod. Už tam nejsou. Tady je motorka. Zastaví to. Jsme tady v Liberci v autokempu. A prší mi nefoťák. A já nevím, že jsou to Pavlovice. Já taky ne. Tak. Tak já tak jako ty si řekl, že mám zpívat. Tak jo, tak natáčí. Dobře, teď jo, pak. Teď pak počkej, jsou dobře. Čepe na máte. Tak jo. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy now. Co to bylo? Hej.